tragické je to, že přišla velmi důležitá z amerického kongresu, která zkrátka uzavírá kauzu COVID-19 a řekla bych, že pro některé překvapivě, ale nás je obtížně opět vsadíme na to, že se to zkrátka vylečí. Ne, že bys nevěděl, ale zkrátka ti to potvrdili až z Ameriky. Tak asi by bylo dobré říct, že to byla americká sněmovna reprezentantů, která ve své závěrečné zprávě o vyšetřování pandemie dala za pravdu všem konspiračním teoretikům, když vlastně především rehabilitovala čínské netopíry, ti za to doopravdy nemohli. A konstatuje, že virus pochází z laboratoře anebo z výzkumného incidentu. Ta zpráva z kongresu konstatuje, že představitelé veřejného zdraví a Bidenova iniciativa se zapojili do dezinformačních kampaní, aby potlačili pravdu o úniku z laboratoře. Říkají, že očkování, uzavírání škol nebylo podpořeno vědou a lockdowny a roušky byly na nic. Pak ještě konstatují, že při realizaci vládních programů se podvádělo, plýtvalo a reakce vlády ekonomicky poškodila jednotlivce, komunity, podniky. Tak když zmiňuješ to mlčení, tak já si myslím, že jeho hlavní příčinou je prostě stud. Miliardám lidí po celém světě je prostě nepříjemné si přiznat, že ze sebe nechali udělat pitomce. Přitom to, že většina lidí podlehla té mainstreamové masáži, protože korektní odborná diskuze veřejně neproběhla, nahradilo ji zesměšňování, vytěsňování nebo kriminalizace oponentů, tak to bylo dáno tím, to, že občané naletěli, že se nechali oklamat předtím novináři. No a co je nejabsurdnější, že pravdu neviděli doktoři. Myslím, že o to je hlavně důležité říct, že veřejnost přehlédla, že všechny ty silné názory k tématu pronášejí lidé, kteří sice mají doktorské tituly, ale neumějí se podívat do mikroskopu. Jo, to udělala třeba Soňa Peková, to byla jedna z mála lidí, která se podívala do mikroskopu a řekla, tohle to nemohla udělat příroda. Jo. No a ani u novinářů, ani u doktorů, myslím v dnešní době, nemá smysl očekávat nějakou sebereflexi. Já ji teda neočekávám, protože ti první, ti novináři, tak ti se marnivě považují za pilíř demokracie a ti druzí, lékaři, za pány nad životem a smrtí. A lepší komplice si politici prostě nemohli přát. No, mně napadá jenom ten známý výrok Marka Twaina, že je snazší lidi oklamat, než je přesvědčit, že byli oklamáni.